Jízda na koni, florbal, skok o tyči nebo grappling. O všech těchto sportech bude dnes řeč v magazínu Praha v pohybu. Vítáme vás u obrazovek a přejeme dobrý den. Říká se, že nejkrásnější pohled na svět je z koňského hřbetu. Jezdit na koni se můžete naučit i v Praze. Na okraj města do jezdecké stáje v Radonicích se vydala reportérka Kristýna Svobodová, aby zjistila, co takový sport obnáší. Kdo by si myslel, že jezdit na koni se dá jen mimo město, mýlil by se. Pokud vás tenhle sport láká, začít s ním můžete i v Praze. Řada stájí s možností celoroční výuky je totiž i tady. Jak takový trénink vypadá, jsme se s kamerou vydali podívat na jízdárnu v Radonicích. Jezdectví je o tom, že se to učíte skoro celý život. I když to má neustále nějaký stupeň, který můžete vždycky dosahovat. Vždycky se můžete zlepšovat, takže na začátku bych řekl, že by se každý měl tohle promyslet. Že to není jako když přijdete, čapnete kopačky a jdete čutat, jo, ale je to na delší dobu. Je to sport, kde se zatěžují třeba jiný svaly, než je člověk zvyklý, takže občas jako lidi bolejí svaly, o kterých ani nevěděli. Jezdectví navíc nepatří k nejlevnějším sportům, i přesto ale začínajícím jezdcům stačí základní vybavení. Tam patří helma, jezdecké boty s podpatkem a rajtky. Samostatné lekce pak začínají už ve stáji. Každý jezdec by si totiž měl koně k jízdě umět přichystat. Když uzdím, tak stojím ke koně bokem, podržím si hlavu, přehodím připravený odtěže, pokud mám martingel, to stejné, držím si hlavu, aby kůň neutíkal, nesvedal, pěkně pod kontrolou, nejdřív udidlo, jednou rukou si umístím udidlo, vezme si to ten kůň buď sám, nebo můžu lehce pomoci, no, tak jedno ucho, druhé ucho, je důležitý, abych měl předpřipravenou tu uzdečku, aby třeba nebyla moc krátká a já jsem se s ním nepral. Teprve po zvládnutí sedlání a uzdění koně se jezdec v doprovodu lektora přesouvá na jízdárnu. I tady si ale začátečník na svou první jízdu ještě chvíli počká. Než se totiž na koni projede, je potřeba ujasnit si správný sed. Ta správná rovina toho sedu je v ose rameno, kyčel, pata. Proto jsem předtím ukazoval, že by ta pata měla jít trochu pod jezdce. A tohle všechno se pak jezdec učí zvládat i během pomalé jízdy. K těm svižnějším, jako je klus nebo cval, se pak jezdci dostávají postupně. Takže kdykoliv pobídnete, musí vykročit. Vykročit. Jeďte to tak. Právě protože to je hodně moc věcí najednou. Ten jezdec se hledá, takže my se soustředíme na to, aby nejdřív zvládnul sebe v kroku. Klidu. Když pak zvládá trošinku klus, tak pracujeme na tom, neměl by ten jezdec v podstatě spěchat sám na sebe. Jo? Malý kroky dělají větší radost. Pokud vás tento sport láká, zdejší jezdecká škola přivítá začátečníky, mírně pokročilé i zkušené rajťáky. Jízdárna v Radonicích je veřejnosti otevřena celoročně. Každého jezdce pak hodina vyjde na rovných 450 korun. Panthers Praha. To je jeden z nejúspěšnějších pražských florbalových klubů. Do svých řad teď hledá nové posily, a to jak začátečníky, tak i ostřílené hráče. Florbalový klub Panthers Praha patří k největším v České republice. Jeho historie se datuje od roku 1993 a florbal tu hrají nejen kluci, ale i děvčata. Když jsme se s kolegou dali dohromady v roce 2006 a spojili jsme naše dva menší kluby v jeden větší a od té doby to pořád tak jako posouváme nahoru, snažíme se to dělat tak nejlíp, jak dokážeme, inspirovat se u ostatních a zároveň jít svojí vlastní cestou a trošku tomu dávat něco navíc, co třeba ty ostatní kluby tomu nedávají. Na rozdíl od většiny sportovních klubů se k Panthers mohou zájemci o florbal hlásit celoročně. Jednou z mála podmínek je spodní věková hranice, a to 5 let. V tom raném věku můžou děti přijít kdykoliv. Samozřejmě čím dříve přijdou, tím lépe, ale není to tak, že by nešlo začít v pozdějším věku. Často se stává, že přijde někdo z jiného sportu, má průpravu a může se zapojit. Takže nejjednodušší je podívat se na naše stránky, kde najdou všechny informace, kde a kdy se trénuje, jaké kategorie, jaké věkové skupiny, napsat nám na e-mail a my ho pošleme na tu skupinu, kam se může podívat, která nejvíce odpovídá tomu, jaký má zkušenosti a tak dál. Většina dětí, která k nám chodí, jakoby nějak extra fyzicky bavená, není to, my je dokážeme naučit. Ale samozřejmě základ, aby je bavil, aby bavil sport obecně a aby si chtěli udělat nový kamarády. Florbal patří u nás mezi oblíbené sporty. Může za to především hokej, který Češi považují za národní sport a který se florbalu podobá. Výhodou je pak pro mnohé i fakt, že pořízení výbavy pro florbalisty není tak finančně náročné. Hokej, bohužel, nebo bohudík, záleží, jak se na to budete dívat.
používat, není tak dostupný finančně a i z hlediska těch sportovišť jako florbal, takže děti to táhne. Ten důvod další je i ten, že se nemusí začínat v tom útlém věku, že se může začít později. Samozřejmě čím dál tím více to nevýhoda začínat později. Zase je to ale proto, že děti nemají tak dobrou průpravu ve škole, v tělocviku. Panthers trénují v 11 halách v Praze, kde rádi přivítají další zájemce o tento sport. Ti se mohou přihlásit přes webové stránky klubu. Praha má jednoho z nejlepších bojovníků v grapplingu. Josef Ptáček z pražských Horních Počernic je ve svých 17 letech čerstvý mistr světa a několikanásobný vícemistr. Jeho cesta k úspěchu ale nebyla vůbec jednoduchá. Grappling je způsob zápasu, ve kterém má bojovník za cíl dostat svého soupeře do situace, kdy ho svým tlakem nutí souboj vzdát. Využívá k tomu většinou techniky boje na zemi, tedy páčení, škrcení nebo lámání. Tato disciplína je v podstatě sportovní verzi MMA, která však nepovoluje údery a kopy. Já si myslím, že to je jeden z nejvíc rozmanitějších vlastně bojových sportů, co tady je. A hlavně jakoby ten sport je bez úderů, to znamená i při relaxaci, když se člověk chce jenom odpočinout, tak vlastně stačí zajít na trénink a tam nějakým způsobem si ví, že si neublíží. Josef Ptáček je ve svých 17 letech čerstvým držitelem titulu mistr světa v grapplingu. Jako jednomu z mála Evropanů se podařilo dostat až do finále. Prosadit se v těžké konkurenci ruských zápasníků, kteří tomuto sportu dlouhodobě vévodí, nebylo jednoduché. Prostě vždycky jsem prohrál vlastně někým z Ruské republiky, což byl můj velký handicap. A pak už mi to trochu vylezlo na hlavu, že jsem prostě viděl na supu s Rusákem, tak už jsem jako tušil, že to nějakým způsobem bude probíhat. Ale dá se říct, jakoby, že teďka jsem se vyčistil hlavu před těma závodama a povedlo se mi to. Přestože bojovníci používají velmi nebezpečné a účinné techniky škrcení a páčení, většinou nedochází k úrazům. Vždycky ten člověk, jakmile cítí, že to má nadaný na krku a už mu to nějakým způsobem nepříjemný, tak do toho druhého člověka zaklepe. A jakmile zaklepe, tak ten člověk ho vlastně pustí a dá se říct, že jakmile někdo to třeba dělá tak, když se někdo pere a on mu nasadí jenom tu techniku, takže už ani nedotahujou tu techniku do konce. Josef se k tomuto sportu dostal díky své sestře, která trénovala kickbox a ráda si na něm zkoušela nové techniky, kterým se ale nedokázal ubránit. Že Martina prostě je takový bojovný typ a je to holka a on byl takový bábovka, jestli vždycky stoupnul někam do kouta a ona na ní se vyzkoušela a začala brečet, takže mi to přišlo hrozně takový trapný, že to je kluk. No a pak se to prostě otočilo a teďka prostě už je z něj pořádný chlap. No. Ambice Josefa juniora nejsou malé. Titul mistra světa plánuje obhajovat i v dalších letech. Praha patřila skoku o tyči. Jedna z nejatraktivnějších disciplín atletiky přilákala do Prahy sportovce z celého světa, a to v rámci mezinárodního halového mítingu Zimní pražská tyčka. Již po 50. hostila Praha tradiční mezinárodní meeting ve skoku o tyči. Jubilejní pražská tyčka přilákala do naší metropole skokany z pěti zemí. Finska, Itálie, Švýcarska, Estonska a České republiky. Když teda spočteme zimních 23, letos je to 23. a 27. 27 létě, takže 50. ročník. Ta filozofie moje, že to je sice jak soby fanda tyčky a trenér, takže chci dát tu tyčku krásnou disciplínu dostat do centra Prahy, aby mezi diváky, protože na tom stadionu je to daleko, ale snažím se taky, aby to pomohlo naší české tyčce. Takže dělám to jaksi z lásky a nedá se to dělat pro peníze, no, tohle, ten sport. No. Skok o tyči do výšky mnohdy i přes 5 metrů není jednoduchou disciplínou. Trénink na ní musí být intenzivní a první výsledky se obvykle dostaví až za několik let tvrdé práce. Ta tyčka se učí pomalu, prostě musí se začít díl a určitě nečekejte výsledky jako po dvou, po třech letech, když mluvím třeba, když učíte děti, žáky, dorost, tak prostě se to buduje pomalu a strašně dlouho. To je asi spíš v tom specifické a je to něco jiného, než skáčou do dálky anebo běhají. Může se stát to, co dneska se stalo mně, že můžete mít formu a nezapíšete, zdáte zet a může se stát, že se vám zlepší člověk od půl metru klidně na jednom závodě. To je strašně těžký. Jubilejní 50. pražská tyčka se již tradičně konala pod záštitou magistrátu hlavního města Prahy. 4 sporty, 4 reportáže. Taková byla dnešní nabídka magazínu Praha v pohybu. Teď se s vámi budeme muset rozloučit a doufáme, že se uvidíme zase příště. Na viděnou a sportu zdar.